Ahoj všichni, vítáme vás u nového videa. Dneska jsme si řekli, že je čas na to, abychom se společně podělili o tipy na time management. Tak jdeme na to, tohle jsou ty naše. A první tip je, dělej, co tě baví. Je jasné, že není možné dělat jen to, ale základem úspěšného dne je, aby tě bavila alespoň většina aktivit. Zkus takové vymyslet a pravidelně je začleňuj do každodenního programu. Stanov si své cíle, ať už týdenní, měsíční nebo roční, a mysli dopředu, čeho chceš dosáhnout a jak to uděláš. No a je to tady naše oblíbené plánování. Vytiskni si plánovač, pořiď si diář nebo plánuj do telefonu. A nezapomeň si vždy vše pečlivě zapsat, ať dobře vidíš, co tě čeká. Co je na papíře, to platí. Každý večer zkontroluj, zda jsi splnila vše, co jsi chtěla, a připrav se na další den. Je to ten nejlepší způsob, jak na nic nezapomenout. Dávej si taky pozor na to, abys to s těmi aktivitami nepřehnala a nenabrala si víc, než dokážeš zvládnout. Někdy méně je více. A s tím souvisí i to, že nesmíš zapomínat na relax. Každý týden si vyčleň alespoň nějaký čas sama pro sebe a odpočiň si. Co také pomáhá, je rozložit si práci na menší části. To ti pomůže se na daný úkol vždy lépe soustředit. Znáš už svou produktivnější část dne? Pracuje se ti lépe dopoledne nebo odpoledne? Nebo snad večer? Když tohle zjistíš, uvidíš, že plánování denních aktivit bude hned jednodušší. A za nás poslední tip, pokud pracuješ nebo se třeba učíš, neprokrastinuj. To tě vždy akorát rozptýlí a naruší tvoje soustředění. On ten Instagram chvilku počká. Jak si svůj čas plánuješ ty? Poděl se s námi o své tipy v komentářích. A uvidíme se zase u dalšího videa. Ahoj!